Zdár, kluci! Béďa bude řídit? Béďa teď nepije. Béďo. Já nepiju. To mám jenom na ťukandu. Ahoj! A co je? Já povím. Akcia? A! Na... Tak, natočíme to. Natočíme. Jsem slyšel to, že jsi byl na odvykačce. Jo, tak každý ten lockdown. Musíme zvládat nějak jinak, že? Co já? No nemluv, že nepiješ, no. Jerzy Langmajer nepije. Skol. Skol, na zdrowie.